Ta štětka na záchod. Jo, no. Čau, ecku, dibáni, zdravím vás Fety Pilou u dalšího videa. Jelikož venku nesníží, tak sníží aspoň tady kolem mě, takže si to užijte. Kundibádi, dneska se podíváme na Fedy s názvem Christmas a Christmas Fails. Chci vám popřát už takhle trošičku dopředu. Krásný vánoční svátky, moc je užijte, přeju hlavně zdravíčko, lásku, mír duši, pohodičku s rodinou a ať máte pod stromkem aspoň nějaký ponožky a trenclet, z toho máte radost. Tak jo, kundibádi, při příjemnou zábavu a jdeme na Christmas Fails. Borec vyhrál soutěž v dekoraci ve svém městě. No, tak to jo, no. Chybí tomu jediná věc, a to sníh. Teď je otázka, zda by to fungovalo se sněhem, aby to někde nehodil nějaký zkrat. Jako neříkám nic, tohle už je jako hodně přepal. To máš pak před barákem asi nasazených 400 vole různých lidí, který prostě si to chcou fotit a tak každý tam zastavuje. Ale o to jim asi jde. Aha, tam moc asi sníh nebude, když vidím tu palmu. A jako jo, je to hezký. Pro někoho to už je moc přepal, jako bych řekl, že pro někoho to je přepal. Já když jsem byl kido, tak se mi strašně líbilo, jak právě že po celém sídlišti bývaly stromky na balkónech a hrozně se mi líbilo, jak dřív to hodně valilo. Já nevím prostě dřív, jestli, protože na našem sídlišti, kde jsem bydlel, vlastně jsme byli všichni jako takový mladí, byli tam rodiny a mladí jako děcka, rozumíš? Takže ty rodiče se snažili to udělat prostě nejhezčejc a všude na oknech byly takový ty klasický barevný světýlka, z toho udělaný stromek a blikal a měl jsem soupe atmošku a bylo to všude. A teď vidím, teď teda musím říct, že to vidím míň a míň, ale jako bylo to krásný, tyhle. Stačilo jako mít ve okýnku nějaký to světýlko, už jsem s toho měl atmošku. Trošku sněžilo, šli jsme na lopatu před barák a pohoda. Naše vesnička je hotová. Já jsem si říkal, kámo, jestli jde kouř z toho vláčku. Tak to je hustý. Cože, tak to byl asi zásek trošku. To nemá doma, ne? To je nějaký, hou! Kurva, šel bych zabobovat jak párek, ale jak říkám, i když jsem rád boboval, tak ostatní mě moc rádi nepouštěli na jejich, řekněme, sízné dráhy, protože si tam dělali skokánky a většinou skokánek je, že snajel bobama a teď jako vyletěl, přejel, víš co, ten skokánek tě vymrštil. No a já jsem vždycky jel skokánek a najednou nebyl, prostě jsem ho zajebal do země. Takže mě nerádi pouštěli na skokánky jejich, protože pak skokánky nebyly. Jejich práce byla tu tam. Krásný to je. A dal bych tam rýl sníh. Že to je vata, ale to je hezký, tyjo. To by asi jako nemohli udržovat ten sníh valit, jako. Se to mají ve okně, jo. Takhle jako promítání. Jako v Americe si na tom ujíždějí asi nejvíc, řekl bych, že to je Amerika, jako tam si ujíždějí jako nejvíc na těch výzdobách a tak. Myslím si, že Švýcarsko a všechno všude jsou jako luxus výzdoby, ale vše po celém světě, každý to má jako po svým, že jo. A tam si ujíždějí na tom, že vole převalujou ty baráky úplně. Naše první Christmas decoration. To není špatný, jo, docela věnců, vole. A tady docela baňky. Takový dvě koule. Vypadá trošku jak dům ze Sám doma, úplně malinko ty cihly. Nebo ne, vlastně tam to tak nebylo, to je jedno, vypadá to trošku jak ze Sám doma. Borec překvapí svoji přítelkyni novým MacBookem Air na Vánoce, protože veškerou svoji práci ve škole dělala na starém notebooku z roku 2005 a ten se restartoval po napsání pár řádků, takže bude mít asi radost. But look at it. That's crazy. No way. Is that a nutshell? Babička, oh no way. Je to normu musti. Nebo mamka. To je hezký. Borec, můžu na to hrát Fortnite? Je to notebook sice, říkáte si plače kvůli notebooku, já bych řekl, že plače kvůli tomu, že on si to uvědomil, rozumíš? A i ta myšlenka toho, že on si uvědomuje, že prostě ona dělá svou práci na notebooku, který si jej furt vypíná a myslel na to, rozumíš, to je to krásné.
Holiday train passing through. Tam mají přepálený vlaky. Let it snow, let it snow, let it snow. Na všech, na skoro většině těch krásných dekorací mě chybí ten sníh. Oh! To je, vole, taky nějaký plátno, to není real. To není real, ale jako vůbec mi to nevadilo takhle v nějaký chaloupce bejt, kámo, s Janičkou, s mámou, s pejskama, s celou rodinkou, nějaký chajdě a mej tam krbíček, pěkně praskací dřevíčko. To není real, to je nějaký vál. Že jo? No jasný, to je plátno prostě. Hezky. Za naklizenej stůl. Pak tam budeš salát a řízky a bruty po zemi. Cože? Tak tady jsou asi love. To si děláš prdel, hochu. Tak ty mají tu vesničku normálně doma na tvrdo v obyváku, hochu. Ten strom je jak docela hukot. Cože, kam dají dárky, ty vole? Nevím, no. To až tam dají dárky, tak vole, tam ani nemůžou jít do té místnosti. Hustě, jako trošku. Wow. Tak se nádhera. Každá kultura to má trošičku jinak, ale prostě je to krásný. To je u nich doma, ne, ty vole? U tam těch. O, což jako jí ufonský hologram, to vypadá, kdyby tam nic nebylo a nejenom... Tak tomu říkám osvětlení stromečku, brácho. Hohoho, luxus. Jo, jo, přesně o tomhle mluvím, kámo, jo, jo, jo. To je nádhera, to mě úplně, zásoby jídla, pití, pokud tam je teplá voda a sprcha, co víc, bychom mohli chtít nějakou knížečku, krbíček, dřevo. Optický internet. Cože? Ta kočka ho normálně utla. Chachu. Then Jacob, and then what is it? Come on. Should it not be his? It's all for Becca. It's not be for him. Jack, me and you. No, just my present. Okay. To úplně chápu, to by byl její zasraný. Chudák, vole. Oni to rozbalujou, oni je, on nemá. Proč bude mít taky nějaký našlápný Lego, dívej. Co má nějaký auto, no? To je jeho, ne? Brz, mape! To bude jeho. To by mě nasralo, on by si to měl rozbalit, pokud mu teď řeknou, to je tvoje. Tak jako, s tím, jako to rozbalení už mu jako nevr... Jakože má malej. Co má? Další. Už se uklidil, ne? Už se rozbalil. Mám mi nějaký pičovin. Fakt, tyhle, teď jsem trošičku, vole, co se to stalo právě. Ten typek z toho měl nejvíc radost, těch mandarinek. A byl úplně v pohodě najednou.
What the fuck? Jako, ne, jako proč by neměl radost z mandarinek, to jo, ale ty vole, měl tam Star Wars auto na ovládání, tomu vzala segra a brácha, ty vole, what the fuck? Oh shit, to jste si koupili malej stromek. No, tak to hodíš záda. No, přesně tak. Ty vole. A do krbu, hochu. Kámo, ale já jsem na Vánoce a i mě se na Vánoce děli největší faily, to vám klidně máma potvrdí, tyhle někdy na streamu. Já jsem na do Vánoce dostal první počítač, hnedka ten, prostě jsem hrál úplně barevnou hru, ty vole, víš to, Soldier of Fortune, vole, střílečka jak bíča. Byl jsem z toho úplně hotovej, hochu. A asi za hodinu a půl přestal ten počítač prostě fungovat, hochu. A nikdo nevěděl, co s tím, protože tomu ještě skoro nikdo nerozuměl, vole, víš co. Pak jsem dostal auto na ovládání, ten večer se rozjebalo, prostě přestalo jezdit, hochu. Takovýhle faily se viděli, já jsem z toho byl vždycky úplně špatný, hochu. Ty vole. A bude mít trauma, vole, do konce života, vole. To je snad ten stejný týpek. Co má? Co je? Co je? Rozmakám si. A co má? Ty nemáš radost. Co má? Co to je, kurva? To je štětka na záchod. Jo, no. Co má, bo? Taky má ovoce nějaký. Cibule. Ty vole, jako jak bych si udělal prdel asi takhle z dětí, jako kdybych měl děti, což ještě samozřejmě nemám a nebudu mít, ale ještě. Ale jako tohle, ty vole, to je až jako mě líto, ty vole, jako zděšej na Vánoce. Samozřejmě pak dostanu něco hezkýho vůbec, tak říkám, že cíba, jako cíba je velmi důležitá a štětka na hajzl se taky hodí, takže... Kudibádi, díky moc za zhlédnutí tohohle videa, nezapomeňte hodit like, sledovat mě na Instagramu a přeju vám všem, ať si užijete vánoční svátky společně s rodinou ve zdravíčku, pohodce, klídečku, míru a... Ať jste šťastní. Zdravíčko, lásky, mír duši, zatím čus.